rozmala mluvil do větru. Vždycky chtěla si tu pravdu. Teď stojí v dešti u vchodu a ptá se kolem jdoucích na poudu. Ludvík, Jenom na jeho družina, Ludvík, bizarů jsou příčina, Ludvík, pravda je nešmelina, Ludvík. zpravodajství začíná. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci Ludvíka Francimora, zpravodajce, novináře, reportéra a dobrodruha v jedné osobě. Dnes s Ludvíkem Francimorem a s kameramanem Rayem Kontejnerem. Dobrý večer, dámy a pánové, vítám všechny naše stále diváky u vašich televizí obrazovek. Aktuálně se hlásíme tady z naší lodí, která se aktuálně i právě potápí. Naštěstí jsme právě dopluli na to ten nádherný ostrov, jeho jméno je Jelení. Podle všeho se to tak nazývá podle vysoké populace jelenů a jeho tvaru do jelení hlavy. Každopádně, dámy a pánové, právě se nás zastihli při východu slunce. Když se podíváme na východ, tak tam uvidíme východ slunce. A já tady s mým kameramanem Rayem Kontejnerem se aktuálně chystáme posnídat. Moc jsme si toho nezabalili, zabalili jsme si akorát tady k konzervu broskví. Takže Ray, já nám taky otevřu. Dlouho jsem dal nesnídal, pánové, jako sice jsem dobrodruh, jsem lovec, kamzík a všechno v jedné osobě, ale do plechovky broskví se pouštím, pánové a dámy, po dlouhé době, takže já se ji otevřu s dovolením. A mezi tím, než otevřu tuto plechovku fazolí, tak bych vám řekl něco o sobě. Já výborně, tak už ji mám otevřenou, takže se můžeme pustit, dámy a pánové, tady ke snídaní s Ludvíkem Francimorem. Dobrou chuť. Tak pozor jedno sousto, abych vám pověděl dál, než se naše loď potopí. Naším hlavním cílem tady na ostrově je zdokumentovat místní civilizaci. Prý se tady nachází spousta početných hord mrtváků, spousta přeživších a především spousta reportérských a novinářských možností, ať už paparací, lovení různých bizárů, nebo rozhovory s přeživšími, a nebo taky tady k sledování mých útrap a kutilských dovedností, dámy a pánové. Je toho slíbeno hodně, je toho i v sázce hodně, a nezbývá než vyrazit na molo a přesunout se tady do místní osady. Ludvík Francimor. A právě jsme tady s mým kameramanem Rayem Kontejnerem připojili na ten ostrov. Pověděl byste nám, co je to ten ostrov zač? Máme dosavadní informace, že to je Jelení ostrov, tak doufám, že jsme správně a že jsme nedopluli někam na Havaj nebo podobnou jíru. Ber to všechno. I když se říká, tak to ber všechno. Jasný. Dobře. No tak, dámy a pánové, tohle hosta jsem ani nepředstavoval, protože sám rozhovor očividně udělat nechce. Tak ho ani nepředstavíme, ještě bychom nedělali zbytečně reklamu tomuhle na hezké hospodě. Dívejte, vole, tam někdo běží. A kurva, tam někdo je, tak natačit to. Točí to, nic nám nemůže provést, my jsme reportéři. Nic nám neprovede. Já vidím nějaký bochačku. Já jsem se zbraní nestřílel, já jsem prostě našel batohu, ale když jako já to natáčím, nic nám nemůže provést. Jak to, všude to... Dobře, natáčím, když to pošleme vládě. Zdravíčko, pane, zdravíčko. Přicházíme v míru, pane, nebojte se. Já taky přicházím v míru, sundal bych si masku, ale nemám prázdný kapsy. Nenakaženej bez tak. No nekaženej? Kurva, to je ta výroza, které všichni mluví. Dámy a pánové, právě jsme tady svědky prvního střetu s civilizací místní. Pane, představil byste se nám. Já jsem nějaký Ludvík Francimor, jsem zpravodajce, novinář, reportér, dobrodruh v jedné osobě, těší mě. Servus, more. To byste mi vaše stěnu, no? Jméno je Pepa. Pepa? Výborně, dámy a pánové, jako hostem dnešní zpravodajské relace je tady Pepa. Aktuálně si tam přebyl už Brok v Brokovnici, takže to nevěstí nic dobrého, takže pokračujeme v našem dobrodružství. Mohli bychom se zeptat, na jaké části pobřeží se teďka nacházíme tady, pane? A jaká je situace na ostrově? Nemám tušení, na jaký části ostrova se nacházíme, ale situace na ostrově je výborná.
Výborně, dámy a pánové, tak jsme právě tady situaci na ostrově zasněli ve výborném stavu, určitě se asi není čeho bát, máme tady po boku Pepi. Pepo, co bys nám řekl o svém kveru, co má teďka v ruce, je to potřeba držet takovouhle zbraň? Nebo jste jenom voják? Je to určitě potřeba držet takovouhle zbraň v ruce. Dobře, a když jsem našel batohu tu bouchačku, mám ji taky držet v ruce? Pro vaše bezpečí určitě by to bylo lepší. Dobře, slyšeli jste tady k Pepu, situace na ostrově je sice výborná, ale nebezpečí to tady bude asi jako v nějakým Grove Street nebo kde. Musíme se mít na pozoru, jo? Musíme mít bouchačku a držet tu prostě jako gangstři. Mohli byste nám aspoň Pepo vysvětlit, jak se s takovou bouchačkou zachází? Myslím si, že naši diváci by byli jistě zvědaví, jakým způsobem třeba zastřelit sebranku jaký gangstru. Nemám tušení, do lidí nestřílím. Zbraň mám jenom na zvěř a No, na každý. Jo, na zvěř, výborně. A tak jak by se třeba trefil tamhle tu stodolu? Zamířil, povolil pojistku a zkusil to zmáčknout, buď se trefíš nebo ne. Dobře, tak můžu se zeptat, kde na té zbraní jsou přesně mířidla? A kde je ta pojistka, o které teď se bavíme? Tady máš mířidla Jo, a pojistku máš hnedka vedle spouště. Palcem teď je si... čudlík, nahoru dolů? No, Jo. Tak jo, hele. Tak mám teďka namířeno, mířím tamhle na schody. A stačí zmačknout pojistku, já, a budu střílet. jo. No, musíš zmačknout spoušť ještě. Počkej, nestřílej, kurva. A mám tu zbraň držet jak? Jako gangster můžu? Já jsem Jako vždycky viděl ve člověk. filmech, že to gangstři drží pěkně na bok. Musíš to chytnout jako prdel pořádný děvky. To jsem nikdy nedělal. Tak počkej. Ah, Ty vole, kurva. to je rachot. Ah, Ty vole. Já jsem úplně gangster, to kámo. je Tak jo, hele. lekl, ty vole. Tady musím držet kameru, ty vole. Pepoj, co si o mě myslíte? Zvládám to, dokázal bych třeba zastřelit nějakýho jelena, prej těch je na ostrově hodně. Je to pravda nebo ne? Je to pravda, je jich tady hodně. Tak dámy a pánové, už jsme se tady konečně se nám potvrdil náš objev, naše zjištění. Takže tady místní Pepa nám potvrdil, že je na Jelením ostrově opravdu mnoho jelenů. Jak my s touto informací naložíme, to se dozvíte v dalších dílech našeho zpravodajství. Přeji vám krásný zbytek večera a dost pravděpodobně se ještě dneska ozveme, takže určitě neváhejte naladit, když tak televizní stanici a sledujte hlavní zpravodajskou relaci s Ludvíkem Francimorem. S bojem!